jenom byla zvědavá, no, jestli jim bude líbit. Tak kouká, mušku dostala pipínka. Ještě pusinku, tak. Jo, jsi to dobrá, to se ti líbí, no je. Takhle hájí, veď? Dáš pusinku no. Babičce. Ty babičce pusinku. Dáš pusinku? Ne. Lauri, ty dneska nousneš. Teda, Bibi, takovou panenu dostala. No a ještě pusinku. Ty máš ráda, takhle jo. Jo, pohádka je taky ale zajímavá. Zprávy. Abych nepročvihla zprávy, veď? A máš sebou krabici na ježdění, vy. Tak, dáme hají. Takhle dáme hají, panenku, jo? Malá hají. A zavřeme ji do krabice. A zavřeme, panenku. Nechci zavřít, panenku. Taky odevřeme. No jo. Očička tam má, vy? No. Jo. Vyzivý. No, ta je dobrá. A z toho budeš mít do vany, podívej, to musíš takový. Která babi takových dárků. No, kupej. Kupej. Tak, a ještě. Kupej. Je. Nějaký uchytky, jo? Ne. No, panenka, no. No, to jsem ráda. Tam dej do postýlky, postýlky dostaneš taky počkej. No, příští roky popadu štýlo, tak jak si jo, počuješ s ní. Dej, Bibi. Ona vydrží. Dej jí pořádně. Dej jí zabrat. Dej pochylíšku, veď, hej. Hele, podívej. Je, to budeš lepit na vanu. A ještě se s tím dá cákat. Ježiš, co to je, Bibi, no. Co to je? Jo, nerozbalíme to, on je to zalepený. Ježiši, tak se tomu hnedka žene. No, ale já to asi nerozbalím, čeče. Rozbalím. Hele, podívej, tak to podíváme, jo? Podíváme se. Podívej. Takhle A stojím sama, hele. No, tam sedím, a jak krásně, jak něco zaujíme, tak úplně zapomeneme na gravitaci. Musíme je rozbalit, já bych to ještě taky rozložený neviděla. Počkej, musíme sundat, aby to šlo, tohle. Počkej, rozbalíme to. No honem, Bibino, si vem něco. Se drží babičky za ruka. A krásný šlím, úplně nádherný. Počkej, už to skoro máme. Ježíš, babi, honem, už to skoro máme. Je, podívej. Podívej. A to je dobrý stop, odeče voda, viď? Ačkej, to budeš jít za úzor. Podívej. Ježiš, jak se to vyndá, ale... Ty prče, jak to z toho má vyndat? No a už stačí, že má tady to, viď? No, podívej. Je. A to si můžeš přicucnout na vanu. A ještě s tím můžeš plíchat. Je, už mačka, ha. Už na to přišla, to funguje. Do pusy zase. Do pusy je to nejlepší, veď? No, mělo by to tam jít přepucnout. No a na vám to jde určitě.